profesorko. Já mám pocit, že filozofie je věc, které se nikdo nevyhne. Každý, i kdo tvrdí, že nefilozofuje o ničem, tak už tím vyjadřuje jakousi svoji filozofii ke světu, k životu, ke všemu. A vy to dokonce učíte. Jak se to dá učit? To je na jednu stranu asi dovednost, ale na druhou stranu je to přece hluboké poznání a spojování nějaké vědomí o sobě, vědomí o světě, hledání souvislostí. Jak učíte filozofii? Nespěchám na vás, ona to je... ale je krásná, je to krásná. Vy se toho občas dotknete ve svých přednáškách, ale přijde mi, že jenom tak dotknete a že by to... Ve skutečnosti je to probouzení něčeho, co v sobě už nosíme a co si díky tomu, že jsme neustále zahlcováni spoustou informací, nemůžeme k sobě pustit. Čili pro nás platí, že tázání je zbožností myšlení. A ta filozofie, philein sophia, je to vlastně láska k něčemu, co je hluboké a moudré, což je v podstatě ta zbožnost. Ano? Je to zbožnost jiná než náboženská. Jo? Ale je to zbožnost. Promiňte, tedy ano. Vědomí něčeho, co nás přesahuje, ať chceme nebo ano. Ne, takhle to myslíte. Ano. Ten člověk je bytost, která na rozdíl od mého psa ví o celku světa. A ví o tom, že je tu něco, co nás strašně moc přesahuje. To ten pes nemá. Ano, tomu stačí ten Umgebung, jak říkají Němci, kolem něho, což si označkuje a je to jeho svět, že jo. Ale my víme o tom, že je tu něco, co nevidíme, co neslyšíme a kdyby to tady nebylo, tak se nám v tom světě ani nic neukazuje. Čili učit filozofii znamená dostat ty studenty do napětí toho bytostného tázání, ve kterém se jim rodí vhledy do toho, co není výslovné. Mm-hmm. Čili jsou na cestě. Ano. Ano, jsou jenom na cestě a ta cesta je vede k tomu cíli, ale bez toho cestování k tomu cíli, ten cíl se nikdy nedosáhne. Ano? Čili učit filozofii znamená vytvořit napětí v té třídě a oni se pak ptají. Jak se ptají, tak pak se tam udělá ta možnost přesahovat ty celky a ten učitel, ten má vlastně v těch dětech probouzet takzvanou privaci. To je něco, co patří Platónovi, ta privace. Jo? My známe deprivace a všechno. Ale původní privace znamená, že vím o něčem, co v sobě mám, ale co neumím pojmenovat. Ano? Čili je to chybění. Privace je vždycky chybění. Absence toho, co je nejpodstatnější. Ano. A když toto není v tom studentovi, ta privace, tak mu ta filozofie se vlastně nedá nijak předat. Naučí si ji jako historii. Technicky. To není pak filozofie. Ta privace, řekl bych, nebo takhle. Já se to budu snažit vždycky nějak jakoby zjednodušit s dovolením. Jestli jsem správně tam, kde jste vy, ta privace souvisí s určitou úzkostí z našeho bytí, kterou člověk čas od času zacítí, i kdyby před ní milionkrát utíkal. A filozofie tedy je, že já se té úzkosti postavím ano. A řeknu, kde ses vzala ano. A kde jsi ve mně a proč tě mám, ano. Čemu mi jsi dobrá. Ano. Takhle to je? Ano, přesně takhle to je. Takhle je to řečeno krásně, jednoduše. A začnu pak přemýšlet, co se to tedy děje. A na začátku si myslím, že člověka popadne strašná úzkost z toho, že když se tomu otevře, tak těch otázek se vyrojí miliony. A člověka popadne úzkost z toho, že si řekne, a to nikdy nepoznám a v tom se nikdy nedá vyznat. A teď teda člověk začne buď hledat někoho, kdo mu to pěkně zjednoduší a řekne, takový máš být, takhle se chovej, takhle žij, tomu to věř, tomu nevěř. Anebo se začne snažit se v tom nějak najít.
co teď? Vy jste to musela prožít přece taky, nějakou úzkost, ano, z toho, kam patřím. Samozřejmě, co jsem, to je jsem. Ta privace, je úzkost. Když mi něco chybí, co potřebuji strašně moc. To je právě ten pramen toho tázání, kdy dávám ty otázky sobě samé, a tomu se říká rozhovor se sebou samým, a to je ta péče o duši, kterou ten Sokrates a Platón pak a po něm všichni ostatní činí základem toho lidského životního smyslu, té cesty. Mm-hmm. Ano. Pokud se člověk neptá, tak je zlé. Mm-hmm. A ten dnešní je odnaučen se tázat. Až ty otázky jsou mu vlastně podsouvány v tom milie, kterému se říká buď in. Mm-hmm. Ano. Mm-hmm. Takže ty děti napodobují jeden druhého nebo někoho, koho znají z toho internetu, ale nejdou k sobě samým. A to je právě ten moment, který je strašně nebezpečný pro současný svět. Že tady v těch souvislostech toho rozvoje vědy a toho, co už všechno víme o psychologii a o procesech a o schopnostech a skills, takže vlastně člověk podlehne pocitu, že by mohl být kýmkoliv a neuvěří tomu, že každý jsme nějaký. Nejsme ano, jakýkoliv, ano, ale jsme ano, nějaký. Ano, přesně tak. My se nenarodíme jako tabula rasa, jak to říkal Locke kdysi, jo. Jako něco nepopsaného. My už v sobě něco neseme jako dědictví po těch našich předcích a musíme to v sobě objevit. Musíme se s tím setkat. A s tím se nedá setkat tak, že to vyoperuji ze sebe a pak udělám přesný metodologický popis, jak to chce věda. Tyhle věci jsou nejtěžší na poznání, protože jsou s námi srostlé. A co je s námi srostlé, to si nemůžeme zpředmětnit. Dát jako předmět před sebe a popsat to a poznat to, vyfotit to. Ano? Navíc to za mě nikdo jiný neobjeví. Nikdo. Není jiný. Nikdo jiný. Proto má smysl vychovávat děti tak, že se vyhmatávají sami. Ano. A děti to umí. Děti to dělají. Děti to dělají, ale maminky některé velice úzkostlivé jim to dneska skoro jako nedovolí, protože se o ně bojí příliš. Ano? Mm-hmm. Takže když to dítě spadne a začne řvát, patří to k jeho životu. Když se zabojí někde, bojí se někde ve tmě, patří to k jeho životu. Tohle vše patří k takovému tomu poctivému rozhovoru, který člověk vede s tím světem. Protože člověk je jenom rozhovorem, mm-hmm. ano. I teď je podstatou nás obou rozhovor, než jsme v situaci, která to od nás požaduje. Ta situace, do které člověk je uvržen, něco od toho člověka chce. A to je podstata toho rozhovoru, který se vede beze slov. Mm-hmm. Ano. A tenhle rozhovor, ten musí být poctivý, nemůže být podsunutý. A to se dneska podsouvá. Ano? Jakákoliv situace, kterou prožívám, ano. je tedy určitým rozhovorem se mnou, ano. ve kterém ano. to není ani o tom, abych obstál nebo neobstál, ale abych v něm dokázal rozeznat, co jsem já ano. a v té situaci byl sebou. Ano, ano, ano. Ta situace je vždycky něčím, co nás ohrožuje, říkají filozofové, jo? Protože žádná situace není úplně uzavřená. Může vždycky skončit blbě. Ano, vždycky to může skončit blbě. Vždycky, ano. jo? I pro ty nejbohatší lidi a nejmocnější lidi na světě, ano? Uh-huh. Proto jsem toho názoru, že se musí člověk učit žít s tím riskováním v těch situacích. A že to patří k životu jako, řekla bych, taková nejdůležitější skoro vlastnost. Ano? Toho života. Ano. Vzít ten risk. Ano. Ten risk do toho patří a bez něho to nejde. Ale důležité, to není ano. risk ve smyslu, teď vsadím všechny peníze na jednu kartu. To je riskování ve smyslu, teď budu sám za sebe hold takový, jaký jsem. Rozumím vám správně. Přesně tak. Ten risk je hrozně důležitý,
A ten svět od toho Descartes 1596 až 1650, ten proměnil tu pravdivost na jistotu. Mm-hmm. Jo? Dřív ta pravdivost byla neskrytostí. Ano. A neskrytost je to, co ve vás je tím základem, k čemuž, když vy se můžete vztahovat, tak žijete v pravé svobodě. Ano, svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá. Ale já to musím učinit jaksi vědomím pro mne. Ano, pak jsem svobodnou bytostí. A jestliže ten současný svět tu pravdu vidí jen v té jistotě, tak se pořád zajišťuje ten svět. A vzniká z toho, jak tomu hezky říká Patočka, permanentní válka za mír. Ano, já si pamatuju, jak v Unhošti bylo napsáno na Národním výboru, byl tam takové heslo, o mír neprosíme, za mír bojujeme. Jo? Tohle všechno znamená, všechny banky se zajišťují, politici se zajišťují, každý člověk se zajišťuje, pak zajišťuje to zajišťování, že jo. A tak to jde vlastně in infinitum, do nekonečna, jo. A protože to jde do nekonečna, tak nakonec to zajišťování se stejně stane nejistotou. Protože stejně nakonec přijde něco a celý ten mohutný konglomerát systému takhle ano, se rozpadne. Koronavirus. A je to tady. Velká vlna, jo, z moře. A je to tady. Čili je nevyhnutelné, ta filozofie teda má vést k tomu, aby otevřela tu privaci v té dušičce toho druhého, ale tím se současně i otevírá v tom učiteli. Proto ta filozofie je něčím, co toho člověka hrozně baví. A musí se naučit žít s tím, že ten člověk není Bůh, a že tedy může a musí dělat chyby. On musí dělat chyby. Jo? Mm-hmm. To je něco, co prostě hrozně chybí dnešnímu veřejnému smýšlení. Člověk musí dělat, i když je nechce dělat. Jo? Ale to, když stejně udělá. Ne, stejně udělá. Teda aspoň já je vždycky ano, udělám. Já taky. A proto je třeba ten risk vzít vážně. Vzít vážně. My jsme se teď setkali na půdě Senátu na konferenci, kterou pořádala organizace Šťastné Česko, a která se zabývala průzkumem organizace STEM, který se zabýval právě otázkou štěstí, šťastného prožívání občanů naší země. A v jednom z těch výstupů zaznělo, že to, čeho se jakože vlastně nejvíc bojíme my lidi, je právě ta nejistota. Ano. A přitom v jistou fázi, navazuji-li na to, co jste říkala teď, člověk už musí být natolik dospělý a natolik zralý, že se zastaví a řekne tak moment, ty nejistoty tady vždycky budou. Ano. A před nima už nebudu utíkat, ano, už se zastavím, otočím se zpět. Ano, a tím otočením tak potkám sebe. Ano, přesně tak. Přesně tak. Dřív nebo později, teda na začátku ne. Na začátku, když se poprvé zastavím a otočím, tak mě popadne strašný strach. Ano. Chtěl jsem se vás zeptat na to, nějakou první pomoc pro člověka, který se třeba bude dívat na tento náš rozhovor, nestuduje filozofii, ví, že před ním je hradba tisíců a tisíců knih, počínaje ezoterickou literaturou, konče opravdu Platonovými spisy a řekne si, tak jo, tak já teda se nějak začnu stavět té nejistotě světa, ale co mám, jak se jí mám stavět, co mám dělat, co mám číst, nebo kam se mám vrtnout, o co se mám opřít? Nebudu vám říkat knížky, načích je hrozně moc, ale pustit k sobě tu situaci, kde se necítím dobře, kde se pociťuji jako opomíjenou bytostí, zbytečnou. Pustit tu zbytečnost k sobě. A to tak, že v ní prodléváte. Neděsíte se, nepadáte do mdlob, prodléváte v ní a necháte ji k sobě úplně celou dojít. To může trvat dlouho. Nebojte se, není to tak strašný. Necháte ji k sobě dojít a nepoužíváte tu atribuci, o které mluví hodně psychologové, že si vlastně
ten nedostatek, který v sobě nějak pociťujete, začnete vykládat nějakými vědeckými definicemi a utíkáte od toho. Mm. Většinou člověk od toho utíká. Ano, ale on i nevědomky. Tam věří, že člověk vlastně přirozeně se v něm spustí procesy. Aha, to už jsem četl, to vlastně vím. Furt člověk hledá ty chyty horolezecké. Přesně, on pořád hledá záchranu. Ale v téhle situaci je třeba to k sobě pustit. Mm-hmm. A to člověka zachraňuje. On se z toho nezblázní, nebojte se. Nezblázní se. Musí to k sobě pustit. Nejhorší je, když si pořád ten člověk namlouvá a nalhává a potřebuje k tomu takové ty kývače v podobě manželky, dětí, maminky, tatínka, všech kolem sebe, že jo, aby byl jaksi pořád tou jedničkou, kterou potřebuje být. Uh-huh, jo? Uh-huh. A teď k tomu potřebuje třeba i cizí lidi a kvůli tomu se dostává do politiky a nevím co všecko a teď šílí úplně jenom, aby byl pořád tou jedničkou, až nakonec prostě nějakou ubohostí, která ho někde zastihne takovým způsobem, že to nepřežije třeba. Nebo je nemocný. Ano? To je vlastně hledání statutu. Snaha definovat sebe skrz něco vnějšího a tím posilovat iluzi, když jsem dostal tohle razítko, tenhle glejt, tolik lidí řídím, takovej mám plat, auto, hodinky, nevím co všechno, tak to už přece musím být dobrý. Takhle vůbec není. A nejde o statutární věc. Statut je já, není nic víc. Ano, aspoň v mém životě já nemohu nalézt víc, než jsem já. Ano. A o to tu jde. Ano, tohle je právě něco, co ta filozofie učí krásným způsobem v té fenomenologii. Že ten člověk, pokud chce opravdu hluboce a bytostně prožívat tu přítomnost, což je potom mít hodně bytí v tom teď, což je to štěstí, že jo? Ale přitom se neutrhnout ani od minula, ani od toho, co má přijít. Ano, to se nedá utrhnout. Mm-hmm. Když tohle to ten člověk chce, tak musí vždycky znova a znova se rodit. Teď to zní divně. Jo? My tomu říkáme znova a znova, teď to bude znít ještě divněji, počátkovat. Jo? Já to mám teda z toho Heideggera, on tam má der Anfang, to je počátek, a der Beginn, to je začátek. A ten Anfang, ten počátek, se vždycky jenom rodí. Nemůže se konstruovat a vyrábět. Ano? Psychologové velmi často vyrábějí ty počátky u lidí, ale to nejde, to je lež, ontologická lež. Ano? Když to ten der Beginn je začátek. A začátek je příčina. Je při činu. A čin je v prostoru a v čase. To je empirie. Mm-hmm. Ano? Ale to první, ten začátek je ontologický. Tam jde o bytí. A začátek je pouze ontický. Tam jde o jsoucna. Ano? A ta psychologie zůstává u jsoucen. Dost často. Ano? Chybí tam ten ontologický vhled. A to je něco, co ten dnešní člověk šíleně potřebuje. Já jsem byla, popravdě řečeno, jak jsem byla v tom DVTV s tou Drtinovou, tak když jsem pak na kole jela odtud domů, tak jsem se propadala do hrůz. Protože jsem na těch obličejích těch lidí, co jsou za tou clonou tam, že jo, průhlednou, viděla zděšení. A pak jsem zase naopak zažívala obrovské jako opojení z toho, kolik lidí to oslovilo. A z toho jsem pochopila, že je spousta lidí, kterým to ontologické vhlédání, které není výslovné, ano, až je to rodící se a počátkující. Jak to hrozně potřebují ti lidé? Jo? Jak jim nestačí jenom ty příčiny, ten začátek, který třeba říká pozitivně mysl. Jo? Jaký je to nesmysl? Jo? Vůlí si říct, že budu pozitivní. To je znásilňování sebe samého. To musí ze mě vyrůst.
zrodit se, počátko, musí to být počátek, nikoli v začátek. Ano. Že ten první pocit, jsem-li v nějaké situaci, nebo první, ten úplně mini první čin, co se ve mně odehraje, by tedy neměl být, co to znamená, jak mě říkali, že se mám v téhle situaci chovat, kde jsem to už slyšel, ale ten první čin by měl být, kde v tom jsem já, co z toho je moje, kde v tom je mé, jak do toho patřím, co tam cítím, takhle by to mělo být. Ano, ano, ale je to takový chumel otázek, že jo? To je to napětí bytostného tázání a z toho napětí bytostného tázání se jako z úrodné půdy rodí ten vhled, to znamená ten počátek. Mm-hmm. Jo? Toto si říkám, možná může jako lidi lekat, ale když půjdu z druhé strany, tak si vzpomenu na váš výstup právě na té konferenci o štěstí, který podle mě byl brilantní a velmi srozumitelný, velmi jako jasný a hlavně nádherně motivující. Vy jste řekla vlastně, kde najít to štěstí a že štěstí, a to je takový jako moderní slovo, že štěstí, že ho může zažít každý. Že to není právě o bohatství, o moci, ne, o tom, to v jaké není, části není. Žije, bydlí. Ano. Jak to je? Kdybyste byla to tak hodná, štěstí jednoduše je, když je ve vás, když hrozně moc jste. To znamená, je ve vás hrozně moc vašeho bytí. Nejenom vašeho bytí. Jo? Když je vás hrozně moc bytí. Jo? A to jsou ty myšlenky, vždycky se říká muška jenom zlatá, jo? Jsou to blesky. Kdy je vás strašně moc bytí a vy cítíte, že vás to bytí přijímá. A to je to prapůvodní komunio. Jo? Člověk chce být přijat. Vy jste přijat tím bytím. Mm-hmm. Ono vás má rádo. Jo? A je to dáno i tím, že já tím pádem vím, že tam mám být, že to je správně, ano, že tam přesně, jsem. Ano, přesně, najednou jste na světě šťastný. Jo? Ale to netrvá třeba hodiny. To jsou jenom blesky. Jo? Proto ten Heraklejtos říká, všechno řídí blesk. Mm-hmm. Jo? Panta Oikadze Kraunos, jo? Všecko řídí blesk. Tyhle blesky drží člověka při životě. Tyhle záblesky potřebuje. A teď třeba věřím, že se na nás někdo dívá a říká si, jo, to znám, to jsou některé mé vzpomínky z dětství, prazážitky, kdy ten svět byl celý správně. Pak to můžou být momenty se zamilovaným člověkem, ano. Někde, když jsme si najednou nějak porozuměli. Nebo chvíle, kdy člověk třeba poprvé přespí pod širákem a vidí ty hvězdy a říká si, všechno je správně. Ano. A jak k tomu dojít v normálním životě? Jak si řeknu, mám práci, ženu, hypotéky, baráky, šéfa a teď najednou, teď to mám zacítit, no to je vám, prosím vás, ráda. Ano. Co teď? Důležité je v tom životě nenechat se úplně spolknout tím obstaráváním. Jo? Když víte o tom, že je možné prožít to, že jste přijímán něčím nevýslovným, tak je třeba hledat takové ty malé radosti. Jo? Já to dělám právě hrozně jednoduše v té Praze, že jezdím na tom kole, že jo? A všímám si věcí, kolem kterých jsem chodila třeba 40-50 let. Nikdy jsem si jich nevšimla. A teprve teď se mi otevírají a přicházejí ke mně jakožto něco, co mne pozdravuje. Mm-hmm. Jo? Čili to jsou, my tomu říkáme malé radosti. A to ten dnešní člověk taky neumí. On potřebuje prostě buď se hodně vopít, nebo dostat se do nějakého rauše, že jo? Do opojení fantastického, opojení z rytmu nebo z něčeho jiného. Což je krásný. Z rytmu tedy, ano. Ale to pak přejde a nic z toho není. Jo? Ale tohle vám jakoby ten svět zmenší, jste pak doma. Doma. Víte, domov je velké téma. Tady jsem doma v tu chvíli. Tady jste doma, ano. A přitom, vy jste se na mě tak hezky podívala, když jste řekla, že život je cesta. Protože já podstatnou část svého života cestuju. Ano. Ale jedna z největších věcí, na kterou jsem přišel během cestování, byla ta, že jsem zjistil, že já potřebuju mít i fyzicky doma.
že já i v době, kdy jsem byl úplně sám, neměl jsem rodinu, neměl jsem manželku, tak jsem cestoval po světě třeba víc než půl roku. 7-8 měsíců v roce jsem byl pryč. Najednou jsem zjistil, že se nesmírně moc dozvídám o světě, což mě činí šťastným a obohacuje mě. Ale čím dál víc jsem utržený a v laju, a že já jsem se pak potřeboval vracet zpátky do Čech a hledat si v Čechách místa, ve kterých jsem si mohl říct, ano, sem patřím, toto je ono. A z toho pak i vznikla moje potřeba oženit se a vytvořit, spolu vytvořit domov s mojí ženou. A teď, když už mám teda rodinu a jsem kdekoliv na světě, tak mě nesmírně uklidňuje a dělá mi radost, že si řeknu, ale tam je moje doma, tam jsem já, tam jsem vrostl. To je nádherný. Co funguje to takhle nějak? Ano, takhle to přesně funguje. Jsou věci, a dokonce bych řekla ty největší a nejkrásnější v životě, které se ukážou nebo přijdou k nám jenom, když narazíme na jejich protiklad. A to patří k domovu, jo? Když domov poznáme jenom, když ho vlastně na chvíli ztratíme, že jo. Když nám umřou rodiče, nebo když jste venku, daleko v cizině a narazíte na to cizí, na to ontologicky cizí, jo, kde najednou nerozumíte vůbec. Proč to dělají? Proč to jak dělají? Se tak oblíkají? Proč jak? Jí to, co jedí? Ano, ano. Jo, proč se ke mně nechovají tak, jak si myslím, že by měli? Proč se já mám chovat tak, jak tak, oni jsou zvyklí? Ano, a pak tak. To začne fungovat? Ano, pak to začne fungovat. Čili jakmile narazíte na tohleto ontologicky cizí, tak vám nezbyde nic jiného, než se od té zdi vrátit sobě samému. A najednou jste v té vroucnosti toho domova, které jste si nikdy nevšiml, protože to nešlo. Nešlo to proto, protože když jste byl doma, tak ta vroucnost byla moc blízko. A co je moc blízko? To vůbec nepoznáváme. Mm-hmm. Jo? My poznáváme jenom to, co je v určité distanci vůči nám. To je to vzpomínání na ty krásné roky předtím, na ty prýma lidi tehdy, ale přitom tehdy jsme se mnohdy hádali a škorpili, protože vznikla ta distance a já distance. To jsem schopen vidět, rozeznat. I v sobě to zacítím najednou. A tohle to je to počátkování, který je pro život člověka něčím nepostradatelným. Ano. Proto se děsím někdy toho zvláštního myšlení u některých mladých lidí, kteří prostě sami sebe pokládají za počátek. Ano. Mm-hmm. A projevuje se to mimo jiné třeba teď v tom, že teď to možná bude jako veliký skok, jo? Ale zkusím to říct, že se kácejí sochy slovutných lidí, že jo, z dějin, jenom proto, že se teď zjistilo, že měli nějaký vztah třeba k Černochům nebo a tak dále. Jo. Tohle je něco, co je strašně nebezpečné. Jo, když nám chybí počátky. To je něco, co je vlastně nejvíc nebezpečné, protože pokud nám někdo veme počátky, tak si z nás udělá, co bude chtít. A to tady, jak ty počátky naše okamžité vnitřní ve chvíli, kdy se dějí, tak i naše počátky ve smyslu kořenů a minulostí a toho, z čeho jsme kulturně, hodnotově prostě vyrostli, ať chceme nebo ne. Ať chceme nebo ne, jo, přesně tak. Jo? Já na jednu stranu rozumím tomu, že každé mládí sebe jako počátek vnímá. To jsou takové ty roky, kdy jsem byl nesmrtelný, všechno jsem věděl, všemu jsem rozuměl. Přesně tak. A pak postupně jsem začal chápat, že ne. A bylo to přesto, že jsem si tuhle nabil kokos, tuhle jsem se spletl. A začal jsem se vracet a tvarovat sám sebe trošku nějakým způsobem. A tak mě vlastně neleká tolik, je-li to zbrklost mladých, když si říkám, tak snad to zvládnou v tom svém životě, ale leká mě, když ty mladé a mnohdy vědomě takhle obelhává někdo starší, někdo už znalý, kdo už ví, jaký jed do nich pouští, do nás všech pouští. Ano, přesně tohle to je strašně nebezpečná věc. Pro dnešní svět. Tím jsme se vlastně přes domov dostali k té otázce identity, kým my jsme. Tady v Evropě, tady v České republice, v
tolik let po revoluci a pořád je moda psát komentáře, jako my všichni blbí Češi a jako my zase typicky český rys. Máte na to nějakou radu nebo jak si počít s tou naší vlastní identitou i s tou naší českou identitou? Jak o ní přemýšlet? Ta identita, to není hotová definice, to není hotová platnost. To je něco, co se neustále počátkuje. Co se musí neustále znovu a znovu rodit v tom člověku. To je to, co třeba věděl Masaryk. Ano. A když si někdo myslí, že ta identita je něco hotového, co se může potom definovat a používat to téměř jako součást dovaření, jo, tak tam začíná ta ideologie a totalita. Jo? Mm-hmm. Já vlastně jsem Češka, protože cítím v těch písničkách starých a cítím v těch dějinách něco, co je mi strašně blízké, ale to, co tam cítím, to se ve mně musí neustále znovu, poprvé a naposled probouzet vzděláváním a kultivací člověka skrz kulturu. A to se dneska taky málo děje, protože ta kultura se proměnila na zábavu. Že se zabavuje ten člověk sobě samému. Přehlušujeme všechny ty hlasy, které jsou tak potichu, ale pořád jsou. Ano. A jenom je potřeba se k ním vracet. Říkáte to přesně, přehlušování. Jo. Ten člověk přeslechne to, co už v něm je. Jo? Protože přichází neustále nějaký obsah, který je vtíravý, dokonce bych řekla někdy až násilnický. Ano? A tohle je to nebezpečí. My potřebujeme lidi, kteří o tomto budou vědět. Mm-hmm. Já si myslím, že máme spoustu lidí, kteří to hledají. Hledají, ano. Ano. Nevím, kolik lidí to ví. A to nevím ani o sobě. To všichni nějak jako hledáme a snažíme se rozpoznat. Heidegger jednou píše, v jednom místě říká, Amerika je země, ve které se to hledané objeví už v tom nalezeném. Oni nehledají. Oni ty nálezy přejímají. Nálezy přejímají. A když tam chybí to hledání bytostné, tak se ty nálezy mění okamžitě na věci, které jsou dobré jenom pro muzeum. Jo? A ta Evropa ale, to je místo, kde to hledání, to jsou vaše cesty, ano. To hledání je bytostné od počátku. Ano, od počátku je tady to hledání a jen v tom hledání se potká to nalezené. Mm-hmm. Ono se potká, to je ten počátek, který se zrodí v člověku, je to ten vhled. Zůstane v něm chvíli a pak ho zase pohltí ta každodennost s tou obstarávačkou, že jo, neustálou. Ale pak je důležité, aby se to v něm znova, v tom hledání úplně v jiných situacích, znovu poprvé a naposled porodilo. To vlastně krásně psal Viktor Frankl, když jako psycholog prožil koncentrát a pak psal ty své slavné knihy, jak říkal, štěstí vznikne jako vedlejší produkt, pokud zvolíte správnou cestu. Tam... To je ono. Víte, tohle to ví skoro strašně moc lidí. A taky strašně moc lidí o tom mluví a každý jinak, ale jde o to tež. O to tež. Jo? Ta cesta je život, to říkal vlastně i ten Ježíš. Jo? Jsem pravda. Cesta život. Jo? Ta cesta. Taoismus, tao je taky cesta. Jo? A filozofie je cesta. Der Weg, die Bewegung, že jo, a tak dále. To všechno je cesta. Čili ten život, to není čekání na to, že si budu užívat. Jak si to taky dneska lidé myslí, jo? Přijde pátek, tak si to užij. Splň si své sny, to je jedovatá věta dneška. Ty keci, Ježíš, to jsou sám jsem ji říkal. Jo? Já znám tolik lidí, já si musím splnit svůj dětský sen, já chci létat, jo, a tak dále, jo.
On je třeba volit správně, které sny je třeba plnit. Ano, a ta volba, ta nevychází jenom z toho, čemu říkáme egoita člověka, ano, ale ta vychází z toho rozhovoru se situací, do které jsem tím životem vržená a ta situace ze mě vydlabe, jo, to, co je podstatné. Já nemůžu tu situaci znásilňovat, jak si to právě myslí někdy ti Američané. Ona totiž hlavně ta situace, nebo ta cesta, pak přinese ten pocit toho štěstí úplně jindy a úplně jiný, než tam, kde jsem ho na začátku čekal. A proto se říká, že štěstí je muška jenom za A je. Je. Čuřil se, myslím, jmenoval to je ano, student, kterého hrál Ladislav Pošek. Přesně, Ladislav Pošek. Poraďte mi, jak zacházet se slovem a hodnotou, které se říká pravda. Pravda je to samé, co to bytí. Jo? Bytí je pravda, je to tež. Ale u bytí mohu mít pocit jistého absolutna, jisté univerzální platnosti. Když už jsem schopen, nebo když budu schopen, tedy otočit se čelem k ontologické nouzi, k tomu strachu, který zažívám, ano. A pustím se do něj, ano. Díky čemuž budu nacházet sám sebe, tak najednou budu docházet k okamžikům, kde něco budu bezpečně o sobě vědět. Najednou každý ten okamžik štěstí mi přinese vlastně kus mého vědomí o mně. Já ano. zjistím, ano. aha, tak takhle to mám, takový jsem. Nejsem jakýkoliv, jsem takový. A takový, podle těch situací, co přicházejí. Když to u slova pravda, když někdo říká, toto je pravda, já mám pravdu, tam se je málo kdy o co opřít. Vím to u pravdy o sobě, ale je-li to pravda o nějaké myšlence někoho, o nějakém cíli někoho, jak s tím pracovat, jak s tím zacházet. Ono to je už blízko pak u slova svoboda, tam se to tak jako potkává. Ano. Takhle, když pociťujete to štěstí, tak to znamená, že ve vás nejste jenom vy jako vaše ego. Ale že tam je i ta čtveřina. To znamená ti bozi, lidé, země, svět. Vlastně všechno se usebere díky vaší schopnosti myslet, což je usebírat. To je to legein, ten logos. Všechno se to usebere ve vás. Jo? Čili štěstí je, když ten vesmír, řečeno zjednodušeně, když veškerenstvo bydlí ve vás. A to ten člověk umí tím myšlením. Proto je ta duše něčím tak uchvatným. Že ona tohle umí. A lze to cítit. Lze to poznat. Cítit. To je štěstí. To, když se stane, tak to víme všichni. Ano. To víme teď. To, bylo prostě to poznáme. To víme. Ano. Ale to je současně i pravda toho bytí. Ta pravda má hrozně moc dneska definic. Protože žijeme v té době postmoderní, kde si každý může udělat vlastní pravdu, jak to říkají někteří sociologové. Takže je tu koherence, je tu adekvace věci a myšlenky, je tu marxistická teorie pravdy, která řekne, že pravdivé je to, co podpoří historicko-společenská praxe, že jo, jinak nic jiného. Je ta koherence, to je ta pravda počítačová, že jo, koherence je souvislost. Jinak je to inkoherence a to je nepravda. A to samozřejmě nemůžeme přijmout. Ano. Svět nemůže být přece inkoherentní. Ano, přesně tak. Ta pravda je vlastně setkání s neskrytostí toho bytí prostřednictvím sebe. Ta neskrytost znamená, že se vám ukáže to, co vám dříve bylo překryto, skryto. Ano. A to vzdělávání je vlastně vzdělávání, že jo, vzhůru. Je to pohyb vzhůru. To byl ten biosteoretikos, jak jsem říkala na té konferenci, kdy ta duše jde nahoru, jde k tomu, co je nejvíc bytím, a proto potom má v sobě tu neskrytost i toho světa, který je pod ním. Ano. Čili ta pravda není shoda myšlenky a skutečnosti, jako je adekvace rei et intellectus od starého Aristotela přes Tomáše Akvinského až do dnešní doby. Je to něco hlubšího.
Je to setkání s tím, co znám tak, jak znám sebe sama. A čili co je totéž, co já sama jsem. A když jsou dvě věci totéž, tak se stává jednou věcí. Jo? A jak se stanou jednou věcí, tak já už nepotřebuju o té věci, o které přemýšlím, která se stala se mnou totéž, nepotřebuji žádné svědectví někoho jiného. Nepotřebuji žádný důkaz. Pochybnost mizí. Tam pochybnost už není. Jo? Proto ty filozofé jsou nebezpeční. Jo? Ano. Když oni dojdou sem a pak prostě se nedají nikdy zlomit. Že jo? Uh-huh. Jo? Uh-huh. Proto jsou opravdu nebezpeční. To já vím. Jo? Čili ta pravda je neskrytost, která se musí poctivě někdy ve velikých ztrátách a bolestech odkrývat. A když se s ní setkáte, tak vy a ta věc, o které chcete znát tu pravdu, jste jednou věcí. A pak už nemáte pochybnost. Tady ale má tedy obrovskou roli to vzdělání. Šílené. Toto je smyslem šílené. Toho to je vzdělání. Smyslem vzdělání. Toto. Ano, toto je smyslem vzdělání. Dělat někoho schopným prožívat tu neskrytost. A tady má fakt význam vlastivěda, chemie, matematika, ano. botanika, všechny ano. ty školní všechno, předměty, všechno. tyto zvyšují mé schopnosti ano. rozeznávat tu ano. neskrytost. Neskrytost, přesně v té chemii a všude, ano. A někde to umíme, někde neuměrně tomu, jak jsme se učili nebo neučili, jak jsme specializovaní nebo nejsme. Ano, přesně tak. A tam tím pádem může hrát obrovskou roli, ale když přes nějakou dovednost to aspoň jednou zažiju a tedy poznám třeba já jako cestovatel nebo filmař nějakou realitu nějaké země, jak se tam žije a podobně a vím, že to tak je a hlavně skrz tu realitu poznám hodnoty bytí, hodnoty jejich kultury, které najednou mě jsou zjevné, pochopitelné a platné, smysluplné, aha. tak v tu chvíli vím, že svět není jakýkoliv. Přesně. Podobně jako já nejsem jakýkoliv, ano. nejsem tabula rasa zrozená, ale někým ano. jsem nějaký, ano. tak i svět je nějaký. Ano. Ano. Není pravda, že já si mohu říci, a tak to uděláme takhle. A všichni budeme radostní pro toto. Přesně. A, ne, a nebude přesně to fungovat. To nebude fungovat nikdy. Ale pak říct... Teď se dostáváme ke slovu svoboda, ano. kde věřím, že mnozí se staví na zadní a říkají, hoho, ne, můj svět je takový, jakým si ho udělám já. To je současná věta. Ano, přesně tak. Co s tím? Co s tím? To jsou rány, tyhle otázky. Ne, vůbec, naopak, to patří k filozofii. Jo, to je v pořádku. Ten člověk, pokud je polovzdělaný, tak on není schopný pochopit, že ten počátek, o kterým si myslí, že je v něm, že je to... On není schopný pochopit ten počátek. On ho nemá. On má jenom začátek. On, když pochopí počátek v tom, v té krajině, kterou jsem, jak jste říkal, kterou jste navštívil a teď ji zevnitř porozumíte, v té neskrytosti, tak pochopíte, že oni mohou být tím, čím jsou, to je s plnohodnotnými lidmi jedině tehdy, když rostou z tohoto počátku vždy znova, poprvé a naposled. Mm-hmm. Když jim dovolíte, aby byli tím, čím nemohou nebýt. Pokud tím nebudou, tak jsou z nich polozvířata. Tohle to se musí lidem dovolit, ale musí se kultivovat. V těch svých počátcích nemůžu si myslet, že když je někdo jiného vyznání, že ho mohu třeba zabít. Ano. Paní profesorko, vy teď vlastně hovoříte o lásce. No samozřejmě. Samozřejmě, proto ta láska je zázrakem. Je zázrakem. Ona to je fakt láska zázrakem. K dětem, ano. To je láska k ano. blížnímu mému. Ano. Ano. Že je mi zjevné, že to nejlepší je, že ho nechám být tím, kým on bezpodmínečně je. To je láska. To je jenom láska. To je jenom láska. Dokonce říkají filozofové, že když... Já si to pamatuju třeba z mého manželství. Jo? Můj manžel byl elektroinženýr, nesmírně schopný, perfektní, krásný chlap. Jo? Všecko prostě bezvadný. Perfektní to bylo. A teď mě pořád chtěl měnit. Mě chtěl měnit.
Já jsem proti němu nebyla tak hezká, vůbec ne, že jo, takže na něho všude ty ženský letěly, na mě nikde nikdo. Ale o to nejde. Jde o to, že on ze mě chtěl mít takovou tu představu, kterou si přinesl ze své rodiny a kterou znal taky ze svých kamarádů. Tohle chybu dělá spousta z nás. Spousta. Ale teď si představte, nám trvalo snad 20 let, než já jsem pochopila to jeho svojství, které mu musím darovat. A tím, že jsem mu ho pomohla jako darovat v celém, tak on mi to mé svojství taky daroval. Čili s námi se stalo něco. To opravdu je teda zázrak, že naše manželství bylo pak nádherný. Jo? My jsme projezdili spolu na kole 10 000 kiláků, my jsme lezli po skalách, my jsme lyžovali, my jsme chodili. My jsme pak si rozuměli beze slov, jo? Protože on mi dovolil být tím, čím jsem a čím nemůžu nebýt. A já jsem mu dovolila také to, že on je tím, čím nemůže nebýt a musí tím být. A to nás tak spojilo. To byla taková vroucnost, že on mi byl i mockrát nevěrný. Jo. A mu mi to řekl. Mm-hmm. A já jsem ho tak milovala za to, že mi to řekl. No, že měl tu odvahu mi to říct popravdě, že nás to strašlivě propojilo. A takže tohle to, když někomu řeknu, tak mi nevěří, jo? Že to je možný. Mm-hmm. Jo? Ale takhle to je. Ono totiž, to je úžasné, jak se to spojuje, ta odvaha postavit se té nejistotě. Ano. Ono totiž dát druhému prostor co největší, aby mohl být tím, kým opravdu je vlastně velmi rizikové. Strašně. Protože kdyby ten člověk byl nepoctivý v té lásce, tak mě může strašně ublížit. Ano. Ale není jiné cesty, jak tu skutečnou vroucnost probudit. Ano. Není jiné cesty, než tu skutečnou vroucnost probudit. To vroucí je totiž ta láska. To je ten oheň. Jo? Takhle jednoduchý to je. No, ale pořád je to ta odvaha. Ale furt je to vlastně je to na dosah. Je to o tom se toho přestat bát a pak mít tu odvahu, ale když se to nepovede, si říct tak nic, pozbírat si ty svoje kousky, do kterých se člověk rozpadl, nějak je tak zhrnout do hrstičky a říct si, ale tady už to dál vidět nemůže. Musím tak, to je ono. Ono totiž, když to potom nevyjde, tak poznání toho, že to nemohlo vyjít, je osvobozující. Ano, a zase, ale to poznání pak je opět nezvratné. Když člověk sebere tu sílu, aby zastavil, protože většinou ve mnoha nešťastných vztazích, a já myslím, že každý zažije, nebo většina lidí zažije alespoň jeden nějaký nepovedený vztah, obrovskou spoustu té špinavé práce odvedou naše vlastní sebelži, sebeklamy. A ona to tak nemyslí. A to jsem si já určitě špatně vyložil. Dobře, tak teď se to stalo, ale to už se určitě nikdy nestane. A žiju v té iluzi, že to nepatřilo to tomu mému partnerovi. To se nějak určitě stalo samo. Ano, místo ano, toho, ano. Abych rozeznával sebe a toho druhého v tom vztahu. Ano, ano, ano. Víte, jako kdyby se ti dva v tom vztahu jakoby vyhmatávali, jo? Z těch situací, z těch tisíce situací, prostřednictvím dětí, prostřednictvím maminek a tatínků, nás obou, jo. A najednou se zkrátka stane to, že vy hrozně oceníte, že ona vám dovolí být tím, čím nemůžete nebýt. Hmm. A to teda je opravdu vrchol. Ano, víc nemůžu dostat. Víc nemůžete dostat. Filosofé říkají, ten druhý vás vlastně vede domů. Znači, co to je domů? Do mě. Mm-hmm. Ano? Do toho pramene, ze kterého teče ten život. Že jo? A z něj je třeba žít. A z toho je třeba žít. Dovolím-li si vás parafrázovat. Tak, přesně tak. Přesně tak. Žít z vlastního pramene. A když vám to ten druhý dovolí, tak budete tak obdarován, že to okamžitě dovolíte tomu, co je proti vám taky. Poznám najednou. Ano, to je taková vděčnost, že se to nedá ani říkat.
Proto potom mlčení se stává nejlepší formou vyznání toho, co je opravdová, je to slova bojím, jo? Opravdová láska. No. My jsme začali poměrně, věřím pro mnohé, složitou filozofickou debatou, otevřením dveří do prostoru, do kterého vstoupíme. Nádherně jsme došli k lásce, o které si myslím, že každý z nás umí nějakým způsobem mluvit a uměl by vstoupit do té debaty, kterou teď vedeme. A až bych měl chuť to vlastně uzavřít teďka a netříštit to dalšími myšlenkami, ale přitom mám spoustu dalších otázek, ke kterým jsem se s vámi chtěl dostat, tak myslíte, že byste si někdy ještě udělala čas? To víte, že jo. To víte, že jo. Velice ráda. Já bych velice rád mluvil o neomarxismu. O vůbec jako takovém, který mě leká. Který mě leká a přitom věřím, že je mnohdy hnán na začátku určitou laskavostí člověka. Je. Nebo bych se s vámi moc rád bavil o tom, kolik lidí v Evropě v dnešní době je tak fascinováno východními naukami. A přitom spousta z toho už byla napsána našimi středověkými filozofy, ba antickými filozofy, ale nějak nás to nebaví od nich číst, jako kdyby v příbězích, které nabízí ta Asie nebo ten východ, se nám to lépe chápalo. Ano, tak jestli to je o té vzdálenosti a o té schopnosti to rozeznat a vidět, a to jsou všechno další a další debaty. Myslíte, že bych vás tady... Určitě budu velice poctěna, protože málo kdy se podaří takhle bytostně mluvit. Jako dneska. Mnohokrát vám děkuju. Já taky děkuju mockrát. Děkuju mockrát.